Je 7. dubna 2020, to je potřeba říct pro případ, že se na to někdo bude dívat za rok. Od 12. března, to znamená brzo už měsíc, jste doma, nechodíte do školy, učíte se sami tady, prostě kde žijeme. A v porovnání s tím, co slyším z jiných rodin, mně přijde, že je to nezvykle pohodový. A tak by mi přišlo zajímavé popovídat si o tom, jak vy to vlastně děláte. Možná by v tom mohla být nějaká inspirace i pro ostatní. Možná je třeba říct, že Val je 8. třída, Týna je 4. třída, jste žákyně státní Montessori základky, respektive základky s Montessori programem tady v Modřanech. Tak jak ta domácí škola vlastně vypadá v vašem pojetí? No, takže nám v pondělí, nebo já nevím, jestli chodí v neděli, už v noci, já nevím, nebo já jsem na to... Vy se na to díváš, v pondělí ráno? V pondělí ráno jsem na to vždycky kouká. Máme vlastně sdílený dokument, kam nám učitelé přidávají vždycky tu práci. Už je to vlastně od té doby, co jsme vlastně doma, že? No, takže tam nám vždycky přidají tu práci a máme to tak udělané, že máme vlastně ze všech předmětů jako něco vždycky na ten týden. A je to tak, že máme vlastně teda takovou jako tabulka je v tom vytvořena a máme tam jako čeština, matika, takhle. No a je tam jako máte tam jako označení, co je to jako za předmět, pak tam je, co to je jako za úkol, pak tam je ještě časová dotace a jako dokdy to je. Víš, no, co znamená časová dotace? No jako jak dlouho by ti to mělo trvat prostě, nebo jako díl, že už by to jako prostě nebylo. Mm-hmm. No a my to máme tak, že vlastně všechno tu práci máme mít hotový do čtvrtka, že máme vlastně od pondělí do čtvrtka, aby vlastně učitelé pak měli ten pátek na to vlastně na tu práci zkontrolovat, aby že ho taky měli víkend nějaký. No, takže tak. To a máme. Jaký druhý úkolů tam máte? No, tak jako normálně nějaký jako máme ve škole a pak máme i takový jako nezvyklý, jako normálně ve škole nemáme. Počkej, co jsem to říkal? Takový to... No já vím po vaší větě, týdne, příklad týdne, to máme zkuste vysvětlit, co to příklady, je. Příklady týdne a to je vlastně, že jo, to už mám já od první třídy, to se prostě jako... Taková Montessori metoda vlastně, dalo by se říct. No, na tom se vlastně učíme, hlavně tu češtinu, jako každý týden to máme, to je nějaká jedna věta nebo prostě souvětí, kde mám vždycky učit slovní druhy a jsou tam prostě nějaký ty věci z češtiny, co tam prostě u toho jako určují. Že na větě týdne se učíte vlastně větnou skladbu, druhy, no, vlastně cokoliv všechno, kolem vlastně našeho jazyka. A příklad týdne? Příklady týdne je nějaká to úloha. No ne, druhým druhoročí se tam dalo příklady týdne, u nás to je úloha týdne. Prostě je to jako, má to dvě ty, jako úrovně, jedna jako zelená, jedna červená, ta červená je prostě těžší, delší a ta zelená je lehčí, že jo. No takže máme tam vždycky buď to nějaký jako několik těch příkladů. Ve škole je to tak, že to je vlastně většinou ty příklady na to téma, co jsme se vlastně jako učili, nějak navazuje to na nějaký prezentace, ale tady máme vlastně takový jako různý, prostě taky různé opakování a... A věta týdne, úloha týdne, co ještě teda dalšího? No a pak máme různé pracovní listy, minulý týden jsme dělali graf denních činností, třeba z matematiky jsme udělali graf a tam jsme měli nějakých 7 kategorií, jako spánek, práce, jako do školy. Že jsi monitorovala, kolik věnuješ čemu času, nebo jo, takhle? A tenhle týden jsme k tomu ještě dělali, nějaký jsme učovali prostě různý věci k tomu. No. Co bylo včera takový to, k čemu jsou mandle, k čemu je musí kůže? To jsme měli jako z přírodopisu, nebo prostě z, no, z přírodopisu asi. A to bylo, že jsem se měl kouknout jako na video a to bylo, to jsem si jmenoval nějaký 10 zbytečných částí lidského těla nebo tak něco. A my jsme jako měli k tomu napsat svůj názor, ten pán tam říkal nějaký, že mu to přijde zbytečný třeba. A my jsme tam měli napsat, že jako mě to nepřijde zbytečný, že jako něčemu to je užitečný a nebo jsme měli napsat, jo, má pravdu, asi je to zbytečný. Dobře, co ještě? Co ty aktuality třeba? No to ještě já právě nevím, ale jako aktuality teď konce jako budou, to je ve středu je první a to budeme mít normálně přes ten Zoom, přes tu video. Jak je potřeba říct, aktualita, že je zase způsob, jak vy se učíte veřejnému projevu, jak se učíte naslouchat, formulovat myšlenky, že si vlastně připravíš téma a předstoupíš před ostatní a prezentuješ a teď se o tom pak následně. A já přesně nevím, jak to teď konce bude, jestli to jako budeš nějak mít jako za sebou, nebo já jsem to bude nezažila, to bude zítra, takže ještě nevím.
No, ale já mám i takový úkol, jako že třeba máme jít ven, něco, nevím, jako nafotit různý kytky třeba, nebo ptáky, kdyby se nám třeba povedlo najít jako k tomu, co to je za kytku, co to je za pták a takhle. Do španělštiny jste něco měli? Do španělštiny jsme taky dělali, to jsme měli, jako že jsme měli podstatný jméno, přídavný jméno a slovesa. A to jsme si měli vždycky najít 5 těch podstatných, přidaných a sloves a měli jsme k tomu napsat jako kartičku vždycky s tím jako slovem ve španělštině a vyfotit to jakoby prostě s tou věcí, nevím, třeba El Perro, to bylo prostě sepsem, jsem to vyfotila. Hele, a potřebuješ ty na něco nás, rodiče, protože za mnou nechodíš vlastně s ničem. Včera, že jo, jsem potřebovala pomoct s těma různýma těma mandlema a tak, ale jinak asi jako ne. Je úplně samostatná. A bylo by možné to dělat bez internetu? Bylo by možné se ty školy účastnit? Nebylo. Je u vás někdo ve třídě, kdo nemá připojení na internet? Ne. Všichni mají. Jako možná někdo má trošku jako omezený ten přístup na ten počítač, že mají třeba jenom v rodině jako 2 počítače třeba. Jako mě třeba, že jo. Tak je možná potřeba říct, že když začala domácí škola, tak jsme měli 2 počítače plně vytížený, já a Peťka, a teď vy jste najednou byli v situaci, kdy jste potřebovali počítač taky, takže jsme se o to docela rvali. Takže jsme museli jeden pořídit. No já nevím, jak to mají, ale jako třeba zrovna moje kamarádky si myslím, že mají jako své počítače. A teď, když máte ten jeden společný počítač, dokážete se dohodnout? Jo, v pohodě. Tinko, taky si domyslíš, že to je v pohodě? Asi. Umíte se dohodnout, kdy to budete která používat? Jo. Jo, dobře. Když bych se zeptal Týnče na škole, ta vypadá trošku jinak, že jo? Zkus to popsat. V čem je tvoje jiná? No, jako my jsme stejný, že se nám vždycky v pondělí prostě přijde plán, co máme dělat. Mm-hmm. My to teďka máme pár dní, jakože vždycky máme nějakou zemi ten týden. Myslím, že teďka nějaký 3 dny, jakože italsko-americký týden, nebo já nevím, co teďka máme. něco takového a prostě máme dělat různý, si třeba poslechnout něco o tom, vypsat si nějaký zápisky a tak, a nebo teďka máme mít ještě prezentaci nějakou o Evropě a tak, no ale jinak to máme stejně, máme taky větu týdne a příklady týdne, pak máme jako nějaký zeměpis, dějepis a někdy přírodní vědy a jako různý ty. A ještě potřeba říct, že v Montessori jsou takzvaný trojročí, to znamená, že ty jsi dohromady ve třídě, ty jsi čtvrťák, tak máte ještě páťáky, šestáky, že společně s něma. A u tebe je to trošku jiný v té potřebě rodičů, protože ty potřebuješ, aby jsme s tebou něco dělali. A to je co? My dva spolu děláme angličtinu třeba. A co děláš s maminkou? Jako... A s Valčou vlastně. Ty chodíš za Valčou, že? S ničím. Ne? Tak spolu pomáháš? Jsme dělali matematiku, jsme dělali několikrát příklad. No nějak mi jako vyvěřovala jeden ten, protože jak jsme teďka byli pryč, tak hodně věci nám třeba učili bez mě nějaký nový, tak jsem se jako ptala to. Někdy s váma chodím za příklady týdne, nebo no různě, nebo jako třeba ten nějakou tu jako češtinu, jak jsme měli poslouchat něco. Tam je totiž mi přijde zajímavý, jak vy se to učíte jinýma způsobama v Montessori a vlastně i v jiných školách se to učí dneska jinak, než jsme se to učili my, tak my vám vlastně ani umíme často pomoct. Takže tam je výhodný, že ty můžeš jít za Valčo a Valčo ti pomůže. A mě nikdo nepomůže. A tobě ne, ty jsi kupník. No a pak občas voláš dědovi, ne? A děda ti pomůže na dálku, no, jo? To se s matikou. Volá jedno, bylo to strašné. Jo? A nebo když jsme vlastně ten týden byli u nich, protože naše domácí škola začala u dědy s babičkou, kde jste se učili s Teoušem, s bratrancem, tak tam jste fungovali, to se mi líbilo. No. Můžeš nic říct? No. No a my to máme i jako třeba často tak, že nám, když jo, za tu dobu, kdybychom teď byli ve škole, jako se naučíme jako spoustu nových jako věcí, třeba do matematiky a tak, tak právě učitelé to vymysleli tak, že nám třeba pošlou nějaký jako video, že teď máme jako zase nějaký nový téma, takže nám poslali jako video, nějaký úplně jako začátečnický, a který nám to vlastně nějak jako vysvětlí, a potom třeba to máme nějaký pracovní list, kde bychom se to jako zkusili třeba, jestli nám to dělá takhle. To se tam vydělá tenhle týden nějak, že právě máme, že hodněkrát máme, že se máme prostě kouknout na video a z toho to nějak pochopit. A v čem teda, když byste měli říct tobě, v čem je to jiný než ve škole? To, jak vlastně vy studujete, jak se učíte, v čem je to učení jiný než, no, než jak ho znáte jako ze školy? Učíme se sami, že jo? Nejsou tam ty učitelé pro nás, že jako když třeba potřebuji s něčím pomoct nebo poradit, třeba něco nevím, tak rovnou za ním zajdu, že jo, nebo potřebuji čekat na to, než mi odepíšou.
No, takže tady, většinou se to rozjistím už pak nějak jinak. Že tady si to buď zjistíš jinak, nebo jim píšeš a čekáš na odpověď, jasně. Píšeš jim mail, nebo co? Mail. Jo. A ty, Týnko? Já, když něco potřebuju. No, je, ještě než řeším to, že je to jako jiný, že v tom ve škole prostě máme lavice jako u sebe, máme tam jakoby i kamarádky, takže si jako někdy popovídáme, tak prostě jako, že se na to jako víc soustředím na práci, ale když samozřejmě taky jako si dám přestávku. Takže výhoda je, že se víc soustředíte? Jo, a že nemusím vstávat. Nemusíte vstávat, že se vyspíme, to je pravda. A třeba jako někdy se, jako máme jiný prostředí, kde se učím, nemusím se učit takový nástav, třeba někdy se učíme i venku, tam na naší terase, to máme tu madraci. To je výhoda třeba. Teďka, že je hezky, že se dám kafe venku. Pak je taky výhoda, dneska ráno jsme šli na brusle, protáhnout si těla, protože dopoledne tady nikdo není. Tělocvik. No. No. Ještě je nějaký rozdíl? Ještě je to v něčem lepší nebo v něčem horší? Že jakoby, já si myslím, že jakože toho udělám víc tady, protože jo. My tam třeba máme nějaký jako ten zeměpis právě a když někdo něco nechápe, tak se to prostě zdelší ta elipsa, prostě se tam začne vyprávět, jak se to dělá, nevím. Ty máš taky pocit, že se naučíš víc vady? Nevím, jestli jako naučím, ale jako pracuje se mi jako asi, že pracuju jako, nebo víš, že se na to víc právě soustředím na tu práci, že jako tam je, že jo, i hluk ve třídě prostě a tak, to tady jsem, tady že jo, ve svým pokoji a pokoje, to je na svém stole. Ještě jedna věc, jak právě říká o tom hluku, tak naše třída je úplně prostě bláznivá, furt tam je hluk, samozřejmě kluci si povídají, protože to už nemůžou vydržet do přestávky, když furt se tam zvoní zvonečkem a jsou ticho. A zvoneček je na ticho, zvoneček je na ticho? Jo. Aha. No ale vy můžete si pracovat na chodbě třeba, ne? No ale tam ne. Můžete jít jenom. Ne, jako. Nebo že jsi jako sedla na chodbu a plně, aby se stavilo to. To nejde? No, nebo jako jde to, jako samozřejmě. Ale... já jsem si všiml ještě jedný věci, co se mi líbí u vás, že mně přijde, že pro vás ta domácí škola není zas o tolik jiná, než na co jste zvyklí ve škole. Protože že vy jste vlastně na domácím vzdělávání, dalo byste říct, ve škole, protože tam je velký díl samostatní práce. Že si tu práci i sami rozvrhujete, mě si třeba mě fascinuje, jak ty si to, u Týnky jsem neviděl vlastně tvůj diář, ale když jsem se díval k Valče, tak mě to přijde jako naprosto dospělý způsob, jak si jako rozplánovat týden, že tohle se spousta dospělých lidí prostě složitě musí učit po tom, co nastoupí já když jsem, jak se tomu říká, volná noha třeba, začal dělat na volný noze, tak pro mě to bylo hrozně těžké si sám vlastně jako rozplánovat, kdy budu fungovat. No tak mě to baví, protože jo, sama jako tam kreslím všechno a tak, takže... A ukaž tím kód, ty? No jako já si tam vždycky napíšu, když máme ten... Takže ty si taky rozvrhneš týden? No jo, já si to vždycky udělám rychle, protože je to hnusně napsané samozřejmě, ale jakože i vždycky si napíšu, co tam jako mám mít hotový a třeba si napíšu, jako, jak se to dělá, protože máme jako video, že si taky přes ten Zoom a včera jsem si volala a řekla jsem si, že se bude jako telefonovat přes ročnících, jakože čtvrtá třída bude sama a pak... Jo, sami čtvrtáci, že si zavolají. No, s Helčou. A Helča je učitelka. A no prostě třeba nějaký konzultace, nějakých věcí, třeba šestiáci dělají závěreční práce. Závěrečná práce, jakože prostě nějakou prezentaci mají a jdou jako do toho sedmého ročníku, že se jako loučí s tou střídou a tak. No, takže to na tom teďka pracuje, takže různě jako konzultace. Dobře. A všim jsem si ještě jedné věci, to jsem vám vlastně už říkal několikrát, trošku taková pro mě, trochu mě to vylekalo. A to je to, když chcete pracovat třeba v 8 večer, nebo v sobotu, nebo v neděli, že to je vlastně taky taková jako obtíž práce, kterou si řídíte sami, že vlastně nevíte, kdy dát hranice. A každá věc musí mít své hranice, pokud je nemá, tak se rozteče vlastně všude. A pak vlastně jako nevíte, vlastně nemáte žádný volno, furt jenom pracujete, nebo máte jenom volno, ale je potřeba to nějak jako ohraničit. A to je potřeba ještě se naučit. A nějaká takováhle pomůcka, jako vy máte diář, je v tom hrozně důležitá. No jako já mám dva diáře, v tomhle tomu si píšu takový jako úkoly, spíš jako co chci dělat jako mimo školu a do toho si jako spíš píšu školu, protože tam je víc místo, ale takový menší. Dobře. Kromě tohohle toho školního vzdělávání ještě spousta dalších věcí, které vy se učíte. Že jo, já jsem si tady teďka udělal nějaký seznam, zkuste mi nějaký, nedívejte se mi tam. Jo, se nepřesně. Jaký další věci ještě se učíte? No, my jsme... Nebo za tu dobu, co jsme teďka byli doma. Pekli jsme rohlíky, že jo, opakovaně. No,
Potom jsme přesazovali rajčata. Taky jsme hodně dělali to, že jsme chodili na brusle. No my jsme, když jsme měli tu karanténu, když jsme přišli, tak jsme byli poprvé azika, jsme jako v té karanténě, jsme poprvé s rouškou a pak třeba chodíme jako na procházky a ty chodíš běhat s rouškou, že? Protože takže my cvičíme brusle. A pak jakoby hodně chodíme na procházky s naším psem s rouškou a taky, no, taky pečeme. No, tak klíčíte vlastně semínka, to ty máš do školy, ty si to vyfotíš nějak, že jo? Jo, a pak taky jsme začali dělat takový samolepky, protože... Samolepky vyrábíte? Prostě napadlo to a dneska chceme dělat perničky pro různý sousedy, jako by na ty Velikonoce, když se nepůjde k nám koledovat, tak prostě aby aspoň něco měli. No. Pudinky jste vyráběli, že jo? No, to jsme měli právě, že jsme museli upíct nějaký jako desert. No a vlastně jak jsme vyráběli ty samolepky, jak jsme vyráběli i nějaký jako do domova důchodců, právě sousedů jsme dělali, kamarádů, jsme jim to poslali poštou vlastně. Mm-hmm. Jogu cvičíte? Cvičíme normálně. Myslím, že je třeba říct, že jste už po druhý zhlédli celý vyprávěj, všech těch tisíc dílů. Což je historie, občanka, to je prostě vlastně všechno. A taky koukáme, tak jsme naskoukali další seriál. Další seriál. A další. Pak čteme Minehavu, to je pravěk. Kreslíte, že jo, nové techniky, já jsem teda zahlídl u vás tanec. Docela jste začali zase tančit, pomáhali jste mi s kompostem. Protože, no. Zajímavá věc, kterou si nezmínilovali, je, že vy v 7. a 8. třídě vaříte. Jo. Zkus ten projekt velmi stručně představit a pak řekni, jak vypadá na domácím vzdělávání. No, tak my to máme teda tak, že si... Vlastně, když jsme ve škole, tak si vaříme obědy sami. Vždycky je to, máme skupinku po 10 lidech, která vlastně vaří ten týden a střídáme se jako celý rok. A vaří pro kolik? Pro 70. Pro 70 dalších dětí. A učíte se na tom všechno možný, že jo? Vlastně zařizujete si, vymýšlíte, co budete vařit, musíte to jídlo pořídit, spočítat prachy, spousta věcí. A jak to má teď vypadat, nebo jak to vypadá teďka, když jste doma? Vaří no, se taky nějak? Taky se vaří a je to tak, že vlastně Michal, že jo, ten náš učitel, s kterým jako hlavně vaříme, který jako to je zakladatel, že toho projektu. No, tak on nám vždycky pošle, že nám, nebo už teď on se vlastně udělal jídelníček na tenhle týden, taky se to dělá přes ten Zoom, jako nemusíš tam přijít, ale můžeš. A myslím, že to není každý den, je to třeba dvakrát týdně, že ona byla na nějaký jídlo, si na to máš jako nakoupit a pak tam přijít a vlastně vaříš tam s ním. Je to večeře, je to od 17.30 a... Že od 17.30 společně vaříte každý u sebe doma a jste propojený přes nějaký ten zůn. No já nebyla, já nevím, ale... Jasně. A kdy je něco takového v plánu teďka? Tenhle týden, že jo. Jo? Nějaká dobře. Nějaká omeleta se dělá. Holky, řekněte mě prosím vás, co mě zajímá hodně, je jaký podíl toho, teď se ptám na to školní vzdělávání, vyžaduje připojení k internetu a počítač, nebo iPod, vy používáte ještě potřeba říct iPod, a jaký díl se dělá takzvaně offline? No, na papíru nebo já, když jsme nedělali ten počítač nebo jako přístup na internet, tak jako se vlastně nedozvím, co mám dělat, že jo. My to máme všechno v tom počítači a i bych tam vlastně ani, kdybych už tu práci udělal, tak ji tam vlastně ani nedám, protože to máme tak, že každý má svoji složku na disku, kam vlastně přidáváme, tam máme ještě jako v té složce máme ještě složky, máme jako čeština, matika, angličtina a tam vždycky vyfotíme to, co jsme udělali a dáme to tam a učitel nám tam k tomu píše nějak, nevím, poznámky, co ještě. Musela se zvali, ještě utrž myšlenku tý nůžko, musela se zvali naučit něco nového. Co se týče no, jakože já počítače. Jsem s tím moc neuměla, jako to právě to různě zakládat složky a tak. A už to umíš? Naučila, jo. A ty, Tinko? No, my nepotřebujeme jako zakládat složky, máme jakoby v dokumentech něco, jako nějaké věci. A jak jsem říkala na začátku, že vždycky takhle prostě přijde e-mail, kde máme různé ty věci a máme na to jako jo. Odkaz, kde si to můžeme otevřít a prostě to. A no. Dobře. A ještě Vali řekla, když to udělám, udělat práci, tak co to pro vás dvě znamená, udělat práci? Děláte to tak, že něco čukáte do počítače, nebo to napíšete, pak to vyfotíte? Co to znamená udělat práci? No, jako
třeba hodně lidí, co vím, tak to dělá prostě na počítači všechno, jakože třeba v jednu týdne, že to prostě, no. Ale mně se to třeba mnohem líp jako dělá, že si to píšu rukou, takže a to můžeš. Jo, v pohodě, no. Že si prostě... A jak to pak vydáš do školy teda? No vyfotím to. Vyfotíš. A že i právě mnoho věcí, co se jako normálně dělá na počítači, tak já si prostě vytisknu a vyplním to v ruce, jako ty pracovní listy a tak. No, takže... A to pak zase vyfotíš a dáš to tam, rozumím. A ty, Tinko? Ty to děláš hodně na papíru, že jo? To vím. No, jako máme a příklady týdne, jakože udělání s tím časa ty týdne. Ale to stejně není vidět, víš, jak to nepřijde prostě, pozor. No, je to jako hrozně moc dlouhý, a když to takhle uděláš, tak to pak vyfotíš a dáš to do té složky? Ne, vyfotím to a pošlu to učitelce e-mailem. E-mailem. Ty věci, které jsme měli mít hotový ten týden. A my to nemáme do čtvrtka, máme takový do pondělí, že v pondělí to kontrolujou, nebo některý i v pátek. Takže ta práce, která není na internetu, je hodně. Že jo? No jako ale všechno je uložené na tom internetu. No musíš to pak uložit, ale nemusíš, nepotřebuješ internet, abys tu práci mohla udělat. No jako jak. Nebo nemusíš sedět u počítače. No právě třeba zeměpis je o tom, že třeba trháš nějaký kytky a sbíráš nějaký ty, takže nějaký jako... Super. Teďka třeba na ty prázdniny, no myslím, že by se nějakou výtvarku jako s tím, aby jsme byli venku. A jako by už taky se snažili, aby jsme byli furt venku. To se mi líbí, to vidím už těch zpráva. Nám třeba říkali, když jsme se včera telefonovali, že nás chápe, že jako, že video můžeme dělat, lidi nám to bude pohodlný, že ví, že jako dopoledne chceme buď něco dělat, nebo venku, že je krásně. Takže jako učitelka to celkem chápu. Hele, a ještě mi řekněte, holky, časově, jaký máte režim? Máme pondělí až neděle, já jsem říkal, že občas mám pocit, že chcete pracovat v sobotu nebo v neděli nebo večer. No, máte jako... nějaký pevný režim, nebo je to tak jako jak kdy? No, dneska jako... třeba jsem říkal, že jsme byli dopoledne na těch bruslích, pracovat se byli odpoledne do školy, že jo? Ale většinou děláte dopoledne. Většinou děláme tak? Dopoledne a i pak něco odpoledne. Jo. A začínáte v kolik? Máte pevný čas? Ne. Prostě jak vstanete? Jak se koupne na právě prostě. Jasně, rozumím. Tak, pak se chci zeptat ještě. My jsme vlastně od 15. ledna do konce února byli na cestách. Jezdíme takhle každý rok a vy na každou tu cestu dostanete nějakou domácí školu. V čem ta domácí škola na cestách je jiná od té, kterou zažíváme tady doma? Je to v něčem jiný? Jo, určitě, protože když jsme vlastně že pryč na cestě a všichni jsou ostatní ve škole, tak je to takový, jako, že tu práci dělali, že učitel jenom pro nás, takže nám třeba jenom dají do toho dokumentu prostě nějaké ty věci, ale... Ale ten systém je stejný, že máš nějaký dokument, máš zadanou práci. No, týdne, no, a, ale jako tady tohle to je takový, to vlastně dělá, no, že když jsme na cestě, tak mi jako kámošky vždycky píšou, jako co dělali třeba a takhle a prostě to se děje ve škole a tak, ale takhle se to vlastně takový, jsme všichni jako v tom, jakože to máme stejný. No. A pro tebe, Tinko? No, jako... jako taky jako ty věci dělají pro mě. Já třeba na cestě nedělám ty věci týdne, například týdne, protože já mám jako na cestě, že jsem měla hodně pracovní sešity, které jsem tam jako by většinou dodělala. A měla jsem jako daný stránky. A když jsem je dodělala, jsem se napsala se přes e-mail, že už mám hotový a mi dala další. A dostala si další práci. No a že jo, teďka, jak říkala, že prostě jako volala jsem se s kamarádkama jako teď, ale prostě je to takový jiný, jako, prostě víš, že ty kamarádky jako dlouho neuvidíš a víš, jako, že nevíš daný čas, jako, jsem věděla, že za 6 týdnů je uvidím a teďka víš, že prostě možná za 7 týdnů, za rok nebo za měsíc. A na cestě ještě, co já vím, je, že je jinýho, je to, že máte za úkol připravit nějaký prezentace o tom, co jste se tam dozvěděli pro spolužáky, to tady teďka není, že jo? No a píšu jako deník vždycky. A deník si máte psát, rozumím. No nemáme, ale já jsem to navrhla, my jsme to navrhli. No, má to ještě, pojďme to shrnout, možná, už jste to řekli, možná ne, jakou teda vidíte v této domácí škole výhodu a jakou nevýhodu? Je to v něčem přínosný? Jestli si to správně pamatuju, říkali jste, že se naučíte víc, že se dokážete líp koncentrovat, no, nevím, že si můžete sami určit ten rytmus, nemusíte vstávat v 6 hodin každý ráno, vyspíte se, nevýhoda je, že se nemůžete hnedka zeptat, že nemáte kamarády, že přijdete pravděpodobně o spoustu věcí, které člověk zažívá ve škole. Já jako právě je, že když se zeptám třeba nějaký příklad, když řekne, já to neznám, když se zeptat třeba, že řekne, že nemá čas nebo že to nechápe, a já pak vlastně, když už mám všechny věci hotové, tak já se prostě nudím a ležím venku, jako což je dobrý, ale... Jako no to je základ, znáš můj názor. No, máš moc.
Ale co mi přijde podstatný, a možná to by mohla být hezká tečka, je, co aspoň mně přijde jako důležitý, je, že se naučíte víc, protože v českým školním vzdělávacím systému jde o to se naučit hodně. Že jo? Což já si teda nemyslím, že je správně, ale je zajímavý tohle to slyšet, že máte pocit, že se naučíte. Já nevím, vlastně se učíte si naučím víc, já si myslím, že se jako, asi do toho naučím jako trošku míň, protože jo, ve škole máme furt ty prezentace a tak. Tak to tady, že jo, nemám, to se učíme pomocí těch různých videí a to chápu trošku míň, než jako rovnou, když, že jo, tam, když máme prezentaci ve škole, tak když něco nám jako říká, to učitelka, já se můžu jako zeptat, jako, a jak je tohle, a toho videa se jako nemůžu zeptat. Takže to není tak dobrý doma. Ve škole no, to, jako, no, učení je to taky v něčem dobrý. Jo, asi jako, že to... Ale když tam máš jako pomůcky v té naší škole, že prostě, když to nechápeš, tak oni ti přišli to, prostě to tady vysvětlíš, tam máš prostě to, a když to nebudeš chápat, tak to jako přijde. Jasně, takže máš učitele, máš pomůcky, máš spolužáky, máš spoustu různý prostě inspirace a podnětů, který tady vlastně nemáš. No jako já úplně nevím, jako někde v něčem je jako lepší být jako doma, když jsme se ve škole, že jako, že tady doma je to lepší, že prostě nikam nemusíme chodit a prostě no, ale zase jako... Možná to řešení do budoucna by bylo to nakombinovat, že by člověk nemusel být od pondělí do pátku furt ve škole, ale mohl by některý dny si pracovat sám. Já jsem si včera povídal s kolegou, který učí hudbu, a ten právě říkal, že by mu přišlo fajn některé věci právě dělat na dálku. Spíš než se vždycky sjíždět do jednoho místa. Tak jo, ještě byste chtěli k tomu něco říct? Asi ne. Nebo to jako představení stačí? Jo, asi jo. Tak děkuju. Paráda. We'll be right back.